Rasová statistika byla ve 30. letech vyhodnocována pomocí počítačů IBM. V kamenném věku počítačů snili apoštolové všeobecné registrace o věži s bezpočtem pater. Každý rasově bezúhonný jednotlivec v ní bude řádně zaregistrován. Jednou přijde den, kdy mnohovýkonný počítač promění německý národ v data. Na prověrce rasového hodnocení jste byl shledán nordickým, převážně nordickým nebo falickým typem. Počítejte si 10 bodů. Vyrovnaným, dinárským nebo etickým míšencem 5 bodů. Nevyrovnaným míšencem 0 bodů. Příslušníkem méně cenné rasy odečtěte si z celkového hodnocení 20 bodů. Na prověrce tělesného hodnocení jste byl shledán ideální nebo velmi dobré postavy, počítejte si 10 bodů, dostatečné postavy 5 bodů, nedostatečné postavy odečtěte si z celkového hodnocení 5 bodů, vadné nebo zrůdné postavy odečtěte si z celkového hodnocení 20 bodů. Získal jste 20 bodů, jste povolán k nejvyšším cílům. Získal jste 15 bodů, jste povolán k budování nového světa pod vedením vašich sounárodovců. Získal jste 5 až 10 bodů, jste způsobilí pomáhat vašim sounárodovcům v započatém díle. Získal jste méně než 5 bodů, vaše místo není mezi námi.